Blízko obce Nevřeň, severně od Plzně, lze nalézt turisticky přístupný kaolínový důl. Těžbou zde bylo započato v roce 1870. Horninou, ze které se zde těžil kaolín, byla arkóza. Arkóza je hornina, podobná pískovci. U arkózy však převládají zrna živců nad křemeny, tedy naopak než u pískovců. U Nevřeně probíhala těžba minimálně zpočátku ručním kopáním. Později přibyla doprava huntů pomocí koní, později byl pořízen parní stroj, jehož pomocí byly vozíky dopravovány na povrch. Za dobu těžby je zde známo 5 majitelů kaolinového dolu. Těžba byla ukončena v roce 1897. Příčinami byl nízký obsah kaolinové zdejší arkóze, který činil kolem 12%, další příčinou byla špatná dopravní obslužnost. Kaolin byl totiž dopravován po vozy na nádraží do Kozolub a Třemošné, vzdálených kolem 10 km po nekvalitních cestách. Návštěva dolu je možná díky centrum Kaolinum Nevřeň, kde je možné zarezervovat a zakoupit vstupenky. Důl byl veřejnosti zpřístupněn v roce 2019. Předtím se zde točily také záběry do pohádky Čertí brko. Pane, vy tam začítáte? To se omlouvám, to jsem zapomněla říct. Co to nesmí? Pardon. Tak.